Ahoj, ahoj, já vás zdravím, já jsem Deimos a já vás vítám u dalšího dílu ze série Bridge Constructor. A my jsme minule postavili tady ten most, ano, trochu musím říct, že tenhle ten panáček, co tady podpírá ten most, se nám povede, akorát tady ten panáček nemá samozřejmě tu hlavu, že jo. A my dneska budeme pokračovat tímto mostem. Vypadá to hrozně easy, nevím proč, ale prostě je to jenom 50 metrů, takže se na to jdeme vrhnout a jsem na to sám zvědavej, uh, jaký to bude. A vypadá to, že teda asi takhle. A pak to vypadá, že tady asi budeme muset udělat tady tu opičárnu, co už jsem tady několikrát dělal, že jo? A máme docela i slušný budget tady na ten most. Čekaj, jak jsem to vždycky tady dělal? Já jsem tady něco dělal, něco v tom smyslu, ne? Takhle nějak jsem to dělal. Myslím, že něco dlouho jsem tady vymýšlel. No uvidíme, hele, uvidíme, uvidíme. A když neuvidíme, tak máme zavřený oči, kdyby náhodou, jo. tam nedošáhneme, tak to uděláme kousek kratší. Uděláme to takhle. A tady by to ještě došáhnout mohlo. Ano, to rozšahnem. Tak tady to taky uděláme kousek kratší, tak aby to tady od tady došáhlo. Takže takhle, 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 takhle a tady odtaď sem. Co tohle to nacviču? Dělám to, aby když tady vlastně pojedem, tak tohle to bude tlačit tu váhu doleva. A bude to podpírat, tohle tady to bude podpírat. Tak, já si troufnu říct, že bychom ještě mohli udělat takhle a takhle. Křížem nevím, jestli to úplně dávat. Uvidíme, co to nebude stačit jenom takhle. Když, hele, jo, dáme to tam. Dáme to i křížem. Prachy na to máme. No já bych to zkusil pustit. Ten na to přejede si myslím 100 pro. Tady to je sice červený, to ještě můžeme kdykoliv vystužit. Nákladák to nepřejede. Toto to přejede, nákladák ne. Tady už to, tady se to skoro převrátilo, viděli jste to. Tak lidi, ale teď challenge accepted, jo. Jdem to udělat pro nákladní vlak. Challenge accepted, jdem to udělat pro nákladní vlak. Tenhle most prostě uděláme pro nákladní vlak. Tak. Jak se to říká? V trůhelníkách je síla, že jo? Tak uděláme tady pár trůhelníků. Když v těch trůhelníkách je teda ta síla. A potom tady ještě máme ten budget právě na to, co jsem tady před chvílí vymýšlel. Ale já bych to zkusil udělat že to ještě rovnou takhle otočím dolů. Úplně jako na féra. A aby se ta tíha rozložila, tak to zkusíme udělat tak, to už mi nevystačí prašule, ale si myslím na druhou stranu. No uvidíme. Tak ty, by to chtělo, abych to udělal zrcadlově a to se mi nepodaří, to se mi nepodaří. Takhle, pak. Bože, tohle nedám, zrcadlově ani náhodou. To je těžký! Takhle. Jo, stejně jsou prašule. Musíme ještě někde pošetřit. Okej. Okay. OK, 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 pohoda, pohoda. Uh, zkusme udělat jednu věc, co to udělá teď. Podle mě to spadne. No jasně, tak lenba to prostě neunese. To bylo jasný, to bylo jasný. Ale... My to vymyslíme, lidi, my to vymyslíme. Zkusme takhle. Ten budget jako až tak obrovský zase není, když tak jako nad tím člověk pak přemýšlí, jo. Když nad tím pak člověk přemýšlí, tak ten budget zase až tak velký není. Tady jsem něco vymazal nechtěně. No hele. To už něco udrží. Tady nahoře to ještě rozčervený, ale. Ale jak to jak tam padne, hele. Hmm, tady jsou furt špatný tyhle Tam to ještě musíme udělat minimálně takhle. Ne! To se pak, to už se podle mě otočí tohleto, ale. Prd. Výbuch největší, prostě ne. Zkusme je ušetřit na tomhle. Já si myslím, že tohle by třeba ještě šlo, jo. A teď kon teda potřebujeme... Takhle. A ještě potřebujeme sem hledat lano. Jo, tam nemůžeme dát lana v zákrytu, už to vidím. Tak a stejně já tohle takhle vymáznu. A uděláme tady... Jo, na to už zase nevídou prachy, ale. Zkusil bych něco takého, Ačkej, tady udělám tohle jenom pro zatím, ať tam zůstane ten bod, aby mi to nevymázlo ten bod, že jo. To je jenom takový hokus pokus tohle, jo, nevím jak to dopadne. To nepřejede ani tenhle teďko, no prostě, víte co? Co jsem to vyvedl? Ten první nápad byl vodost lepší, jo, tenhle to asi přejede, ale ne. Prostě ten první nápad byl o dost lepší, vůbec tady žádnou klenbu neřešit. A hele, zkusme ještě jeden pokus, jo, zkusme ještě jeden pokus. A vůbec neřeší žádnou klenbu, která tam je prostě těžká jako hovátko. A zkusme prostě kon to vyřešit pomocí toho nápadu, který jsme měli předtím. Akorát, my tady potřebujeme, aby tam přijel ten nákladák. Ten nákladní vlak. Tak my tady potřebujeme nějakým způsobem zesílit tu věž. Tu věž bych si troufnu říct, že zesílíme pomocí těchto trouhelníků. A samozřejmě jako musíme udělat váhu té věže na tu pravou stranu. Tohle nevíde. Tohle nemůže víc nikdy lidi. Tohle přece nikdy nemůže být. Počkej, to jsem jako fakt tady na to vyplitval takového budžetu. Jako rily. Really? To bude ještě zajímavý kolo, tohle. Já to chci na ten nákladňák ale dát, sakru. No tak, hro. Prosím, nech mě to dohrát na nákladní vlak. Já chci. Já chci, ať chci, ať chci. Takhle a... Takhle, je to stejný? Není to stejný, ještě tam něco je, chybí. A na to stejně už nemáme asi prachy. Jasně, na to nemáme prachy. Musíme na něčem ušetřit. Můžeme tam ještě samozřejmě potřebujeme na ty lana, že jo? No jo, my ještě potřebujeme na ty lana. Já si tady hraju s takovýhle hloupost, mám ještě budeme potřebovat na lana materiál, že jo? teda brašule. Tak jo, hele, jdem to zkusit přivázat. Já si tady hraju prostě s hloupost, a na se úplně zapomněl, ty kokso. Tak, ještě bych to zkusil takhle. A tady odtaď semhle. To podle mě nevíde. To možná na ten osobák, ale na ten nákladák určitě ne. Když ta váha tady je docela pěkně rozložená, no, tak to spadne. Tady ta váha dozadu je špatná. On to přejel sice, jo, ale ten náklad jak to nepřejede prostě tohleto. To se musí vymyslet jinak, aby to přejel nákladní vlak. Jinak už se blížíme s tímhle tím, DLCčkem do konce, proto to takhle prodlužuju, protože se mi tohle DLCčko prostě nechce končit lidi. Opravdu nechce se mi končit ale jako jo, hele, prostě máme to, minimálně to máme ale na ten osobní hotový, jo, prostě když to nedáme, nedá se ho prostě nic dělat, tak. A, čekej, takhle, a tam je to ještě jako, že to pokračuje rovně, ano, tak, pak to jde někam sem, Někam sem a sem. Tohle popravdě nevypadá vůbec špatně. Tohle popravdě nevypadá vůbec špatně a tohle by čistě teoreticky i vít mohlo. Ještě tam máme něco na zátěž, ale... Dobrý, zkusme o sobách někdy. Jenže tady zase problém, jo. Tady prostě ty, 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 hlavní tahy jsou hrozně přetížený. To je opět ten samý problém. potřebujeme tu váhu tady rozložit do dvou. To znamená udělat tady něco a nevím co. zkusme. Podle mě zase bude přetížený tady. Jenom uvidíme, co to udělá. Jo. Hele, počkat. To vypadá celá nadějně tady ta strana. I když tady zase opět ten samý problém. Je to přetížený zase ten horní v tuhle chvíli. Což to už by se vyřešit dalo. To už by se vyřešit dalo. Hele, já přestavím ten, ten druhý. Já přestavím ještě ten druhý konec. To půjde. To půjde, lidi, to půjde. Minimálně aspoň ještě jednou přejede ten, ten, ten osobák. A alespoň ten osobák ještě jednou. A tady samozřejmě to můžeme vyřešit trošku ještě elegantnějc, a to, že... No, to půjde. Uh, já jsem tam ještě to připil dolů, že to netahne všechno jenom ten vršek, ale i ten spodek. Ale asi to na ten, asi to na ten nedám. mosty ten most je krátký, ale brutálně, brutálně námáhavý tady tohle to vymyslet. Strávili jsme s tím 12 minut lidi, nebudu se s tím dále trápit, náklad jak tohle prostě nedáme. Chci odehrát ještě dneska aspoň jeden most, když ho vidím ty, tak už nechci. Kolik to má? 110 metrů, tak ty koks odem na to. Co tady máme? Aha, tak jo, tak lidi, tohle budeme rádi, když dáme na osobák. Tohle budeme rádi, když dáme na osobní vlak. Beze srandy. Tohle je Brutus. Tak jo, zkusíme to udělat teda takhle kovový a pak to nějakým způsobem podpírat tam od ty spodní, jo. Má to dvě části, což je fajn, protože si tady v pohodě můžeme dělat tuhle tu klembu. A uděláme tam pěkně ty trojuhelníky. Tady to ještě došahne? Yes. Troufnu si říct, že tohle ten osobák přejede. Na pohodu. To prostě mi bylo jasný, že tohle ten osobák přejede na pohodu. Tak. Teď nastane ta horší část. Ty kokso, to je brutus tohleto. No úplně pravidelný to není, ale myslím, že to půjde. No. No. Tohle úplně jako gut není, ale... To dáme. Tady to musím vystužit na trouhelníky. Tady bude velký, hodně velký tlak, takže to tady takhle musíme vystužit. A tady to samý. Si to že tady bude ten tlak úplně největší. Já tady se mi to asi nepodaří udělat to, co potřebuju, co? So. Ale podařilo, ale ne úplně tak, tak jak jsem si představoval. E, Máme ještě nějakých pár tisíc, ale jdem to zkusit, co to udělá. Já si myslím, že tohle spadne s tím vlakem, tím osobákem. Tady to je to taky docela oranžový, tady to prdne jak nic, koukejte na to. Tohle to bylo jasné. to je jako ten, ten kratší část je v pohodě. A tady, buf, Ještě můžeme udělat horní oporu. Ale pozor, on to přijel! On to přejel lidi, on to přejel. Super. Tak. A já takom přemýšlím, jestli si nenechat poslední tři mosty na příště. A ne, dáme ještě, ještě jeden a pak ty dva dáme na příště. Budeme se s tím příště když tak trápit. Tenhle ten bude asi si troufnu říct poměrně jednoduchý. Protože tady je možnost tady to, jakmile je tady tohle, tak ty mosty mi většinou nedělají nějak velký vrázky. Takže jdem to vyzkoušet. Jdeme to vyzkoušet a uvidíme, no. Tak, tady ještě máme možnost postavit tu věž podobnou tady. A A už vím, kde bude problém. Tady bude malý budget. No, pojďme. tenhle to dá. Tady tomu věřím, v pohoda. No i když tady to no ty kokso, tak, to je rudý. Dobrý, tady ta dlouhá část byla jasná, že bude dělat problém, tohle pohodě. Na osobák to máme. Co na nákladák lidi? Co na nákladáček? Dáme to ještě i na nákladní vlak? Pojďme to zkusit. Abych bych to chtěl zkusit na tyhle ty dílky trošku kratší, aby to bylo hlavně rovnoměrný. A tam nám zase potom nevíde na ty ty, že jo, ale. Tady si myslím, že nám potom ale nevíde na tolik lán. Co jsem tady vlastně předtím chtěl udělat, byla jednoduchá věc. Um, něco, na co můžu upevnit ty lana taky, že jo. Já nic nějak ale nemůžu za ty prachy postavit, ale. No tohle, ale to prostě spadne, že jo, jakmile na toto to lano hodím. No hlavně jako těch lan tady je fakt hrozně málo. Ještě by to chtělo aspoň jedno semhle, tohle prostě spadne, tady tohle to prdne, jakmile na to najede prostě ten vlak, že jo. To nepřijede jako na ten osobák si myslím. Pojďte se, to už rudne toho osobáku, jo. Tohle nedám na nákladní. Tohle nedám na nákladní. Jako, na čem se dá ušetřit? Se dá ušetřit na této věži. Na té věži se jako ušetřit dá, to vím. Ale... Zase tady potom je trošičku jiná páka. A teď už to prostě nebude tahat tak dobře. Jo, protože když to máte nahoru, tak taky je jí páka na ty lana prostě. Není to úplně jako to pravý ořechový, jak se říká. Ehm, um, ještě můžu zkusit to lano natáhnout sem, ale to nepomůže ani náhodou. Ale to na to nejde, a tohle, jak tohle z oranžový při tom osobáku, tak to při nákladě jako prostě prdne jak nic. I ty lana tady tohle nedám ani náhodou na ten nákladák lidi, ani náhodou. Nejsem tak dobrý stavitel mostů, přiznávám se k tomu, ty první mosty ještě šly, ale tyhle ty fakt ne. Příště, tady máme ještě tyhle ty dva závěreční mosty, 120 metrů a 110 metrů, takže tady ten si dáme 100% příště, takže já vám děkuji za to, že jste si dívali na toto videjko, mějte se hrozně moc fajnově a budu se na vás těšit u dalšího dílu ze hry Bridge Constructor. Ahoj!